Čtvrtý červnový víkend patřil v Šardicích sboru dobrovolných hasičů. Ti totiž oslavili velmi významné výročí 120 let od založení sboru. Sobota tak patřila velkolepým oslavám na místním fotbalovém stadionu a v neděli se uskutečnila mše svatá za hasičský sbor. Jsme v Šardicích na fotbalovém stadionu, kde se koná oslava 120 let výročí založení hasičského sboru v Šardicích. Tak program si připravili vlastně hasiči sami, sbor dobrovolných hasičů. Měli v 11 hodin schůzi slavnosti v hasičské zbrojnici, pak následoval průvod obcí zde do tady tohoto areálu, pak následovali proslovy, přivítání hostů. Já jako zástupce obce jsem jim předala vlastně takovou stuhu vyšívanou, kterou jim darovala obec Šardice, jako uznání, vyjádření díku za tuto dlouholetou činnost. Hasiči znamenají toho hodně, je to nejstarší spolek, vlastně byli založeni v roce 1898, takže 120 let slavíme v tomto roce, bylo to 11. dubna, kdy byla první taková výroční schůze, kde byli založeni hasiči. A od té doby ten spolek přes tady to století prošel různým vývojem, vystřídalo se v ně strašně moc našich spoluobčanů, vlastně celé rodiny se zapojovaly do toho hnutí, do těch hasičů a postupně se začaly zlepšovat finanční možnosti, protože dříve vlastně nebyly peníze a spolek si musel platit veškerou tu činnost sám, takže obec i Jihomoravský kraj přispívá samozřejmě dotačně a podporuje tu činnost. Ti hasiči jsou vždy ochotní nebo schopní té obci pomoci. Pomáhají občanům při záchraně životu, při záchraně jejich majetku, osvědčili se při povodních, osvědčili se při požárech a vlastně pomáhají všude, kde je potřeba. A takovou střešničkou na dortu je to, že pomáhají i při konání nebo pořádání kulturních akcí, za což jim velmi moc děkuju. Jak nám prozradila starostka Blažena Gáliová, v hasičském sboru se mnohdy vystřídají celé rodinné klany. Její slova potvrzuje účetní sboru Pavla Příkazká. Vlastně já už co by holka mladá, tak jsem působila v kroužku hasičů a potom celá rodina jsme tam, když už jsem se potom dala a měla jsem děti, tak vlastně už i moje děti pracovaly jako v kroužku, takže my jsme tam celá rodina a asi tak 10 roku. Musí to být lidé, kteří tomu věnují spoustu času a hlavně které to baví a obětují, takový obětavci to musí být vlastně, no. Můj zeťák, vlastně skoro zeťák, teďkom vlastně přešel do Brna na letiště, kde vlastně působí jako hasič profesionální a věnuje tomu taky už tak 10 roků jako a věnuje tomu spoustu času. No. Za 120 let své existence sbor zažil mnoho. Ovšem jeho současnou situaci hodnotí nynější starosta Pavel Cápek pozitivně. Pracují s mládeží a na výborné úrovni je také spolupráce s obcí. Naše spolupráce s obcí je výborná, ať z naší stránky nebo z jejich, pokud paní starostka něco potřebuje, samozřejmě ji vyjdeme vstříc. Jedná se především o nějaké věci v obci, občas zalíváme teď větší období sucha, tak pomáháme zalívat nově vysazené stromy. Pokud my potřebujeme od obce třeba na přípravu těchto oslav, tak nám samozřejmě vyšli vstříc a všechno, co tady je, tak nám pomohli nachystat. Paní starostka tady měla krásný projev a už několik let se pokoušíme o získávání nové do naše jednotky zásové novou cisternu, protože naše stará cisterna už je opravdu stará, má už několik desetiletí za sebou a už nevyhovuje dnešním moderním požadavkům. Proto s paní starostkou jsme domluveni, budeme opět letos žádat o dotaci, protože taková nová cisterna stojí několik milionů a obec prostě na to nemá finanční prostředky, aby to zajistila, takže budeme žádat o dotaci a doufám, že se nám letos podaří a budeme úspěšní a příští rok bychom mohli novou cisternu mít. Ve vás buzuje pocit, když slyšíte hasičskou houkačku nebo když svolávání hasičů? Tak to je velký adrenalin, jo? Naposledy se nám to stalo včera, když jsme tady připravovali tady ten areál, to bylo 5. hodina a přesně tady začalo to houkání, tak vzhledem k tomu, že jsme tady byli všichni, tak se nám to podařilo při tady těchto přípravách vyjet mutěnicím požáru. Takže opravdu je to adrenalin a v tu chvíli se rozbuší srdce a člověk úplně vypne, přestane přemýšlet nad ostatním a ví, že prostě musí vyjet a jede prostě někomu pomáhat, jo, nechci říct neštěstí, ale většinou pomáháme, ať už v naší obci, tak v jiných obcích a je to opravdu, pokud to má člověk v srdci, tak ten adrenalin se v člověkovi rozjede a jde do toho vší silou. Ano. Tak hasič musí mít, tu hasičinu musí mít v srdci, jo, prostě pokud to nemáte v srdci, tak tu hasičinu dělat nemůžete. Je to samozřejmě práce po práci, jo, člověk dojde z práce a pokud jde do hasičky,
tam se vždycky práce najde, je to s technikou, nebo pomáhat s dětma, jo, protože je tady vedoucí mládeže, ale prostě potřebuje kolem sebe víc lidí, ty děti ukočírovat. Hasiči z Šardic dlouhodobě spolupracují taky se sborem dobrovolných hasičů z Frimburku. Obě strany si toto partnerství nemohou vynachválit. My jsme přijeli z jižních Čech, z města se Frimburk. A jak došlo k té spolupráci, že vlastně jezdíte až z Frimburku sem? Tak naše spolupráce vznikla před 15 lety. My jsme se rozhodli, že bychom chtěli poznat také nějaké partnerský sbor dobrovolných hasičů. A chopil jsem se práce, začali jsme obvolávat různé dobrovolné sbory tady na Moravě. A kdo se na náš telefonát chytil, bylo právě sbor dobrovolných hasičů obce Šardice. Co pro vás znamená slovo hasič nebo jako taková osoba hasič? Hasič je strašně velké, obsáhlé slovo. Když to vezmu od slova záchrana životu, zdraví, majetku a životního prostředí, pak ale i ta druhá věc, vlastně, kdy hasiči téměř v každé obci, v každé vesnici, v každém městě tvoří kulturu. To k tomu nepochybně patří. To je jak prospěch, samozřejmě je opět.